Čolíčku, počkej, kde jsi? Kam jsi se mi ztratil? Počkej, já tě stejně najdu. Kde jsi? No kde jsi? Tady! No a podívej, co pro tebe mám? Co to je? Takovej balíček, krásně zapalený. A co to jako je? No to je překvapení. Překvapení? Jo. Pro mě. No tak já to rozbalím, počkej. Prosím. No to, jak to můžu rozbalit, když mám takový maličký ručičky? Mně to no, nejde. Nejde ti to vidět, tak já ti pomůžu. No tak jo. Jo, tak jde. A hop. Šup. A hop. Hezky. A hop. Už to bude. A ještě. Hop. Poslední. Tak. Je. Tak. To je jak zelená louka. A hop. No tohle. No tak to bude nějaká mapa. Nebo prostě průvodce. Nebo počkej, tady je něco napsáno. D, A, R, E, K. Jo. Dárek. No dárek. Já mám dárek. Jo. Já mám dárek. Juhu. Můžeme se dát na cestu. Tak dobře. Máš si na to připravený? Nevím. Máš svoji hlavu? Hlavu mám. Jo. A ruce? Ruce mám jedna, druhá. A tělo? Mám břicho teda. Břicho, jo. A zadek? A tělo máš zadek? A zadek mám, prosím, pěkně dřevěný. Jo, ale hlavně důležité jsou nohy. Nohy mám a ještě k tomu obutí. Pořádně obutý. Jo. Tak víš co? Tak se můžeme dát na cestu. Tak jdem. Jo? No ale počkej, ale kudy? Mám jít jako tudy? A nebo spíš tudy? No, to se musíš sám rozhodnout. Ale když já nemůžu vědět, kde je to lepší. Tady to může být třeba strašidelný. A tamhle to zase může být hezký. Nebo prostě to mi musí říct. Ne, to si sám musíš vybrat, na kterou cestu se dá. Tak já půjdu třeba tudy. Tak dobře. Co to je? To je dračí hlava. Jo. Panečku, a druhá, jedeš ty po tom hrobu. Jdeš si toho ber. A tohle je snad jejich táta nebo co? No počkej. A jo. To je hrůk za tři draci. A čtvrtá hlava. Dobrý. Máma, ale počkejte. Já se vás vůbec nebojím. Já ti dám ty potvoro. Tobě taky. Já se s váma budu prát. To je legrace. Hele, já vám sedím na hlavě. Jo. Lochneská příšera. Jo. A jedám.
Víte co? No. Já se vás ochočím. Yeah. No, no. Ale musíte mě poslouchat. No, to nevíme. No, no zkusíme. Takže jo. Pozor. Pozor. Jo. Pozor. Jo. Pohov. Jo. A při, třeba vpravo v bok? Jo, my nevíme, kde je vpravo. Tak vlevo v bok. Tak jo. A pochodem vchod. Jo, vampary. A rozchod. A jo. Tak vydá, no. Jste docela šikovní. No to jsme. Ale pojďte mi, já tě podrbu. Je, to se mi líbí. A tebe taky podrbu. Je taky, a mě taky, prosím. A tebe taky. Jo. A tebe taky podrbu, malinká. Pojďte, Tak. A teď se budeme muset rozloučit. Rozloučit? No jo. A já myslím, že bys nás ještě mohl něco naučit. A co třeba? Třeba, víš co? No. My vůbec nemáme žádnou hymnu. Jo, hymnu? No. Ale to je pravda. Hm? Dračí hymnu. Jo. No, tak to vás naučím, počkej. No. To budete koukat. Jo. Takže, já se zvědám. Pozor. A jedem. Ty už musíš jít? Musím. Yeah. Za dobrodružství. To jo, to tě nemůžeme zdržovat. Tak ahoj. Hele, měj se moc krásně. Vy taky. A děkuji ti za hymnu. Fánečku, a jsem venku z města. Nikde žádný auto, jenom silnice, to si teda bude šlapat, to bude hrůza. Jo! Dobrý den. Pane, prosím vás, neviděl jste Čápa? Čápa? Tak toho jsem teda vážně neviděl. To je škoda, protože já poznám, když Čáp letí na jih, tak já poznám, že už bude zima a musím si dělat nějaké zásoby. No tak, kdyby ho viděl, tak mu to řeknu, no. Já to byste byl hodný, tak se mějte krásně a já zase jdu, mějte se hezky, naschledanou. Ahoj, Kristo. Teda, to jsou věci. Dam tady dam dira dam. Dam tady dam dira dam dam. Jo? O, prosím. Dobrý den. Dobrý. Prosím vás, pane, neviděl jste Krysu? Krysu? A proč ji hledáte? No, já bych ji nutně potřeboval, protože když si Krysa začne dělat zásoby,
tak já poznám, že mám letět na ní. No já jsem jí teda viděl. No vážně. A ona zase říkala, že teda, když vy letíte na jich, tak ona si začne dělat zásoby. Já, prosím, prosím. A prosím, kdybyste viděl, to se jí zeptejte. Kdy poletí teda, kdy vy poletíte? Kdy mám letět a že budu dělat zásoby. Jo, tak jo. Tak, jo, tak teď se mějte krásně a nashledanou. Nashledanou. To jsou věci. Adam, tadidam, tadidam. Dobrý den, prosím vás, neviděl jste toho čápa? Viděl. Říkal, že teda poletí najít, až vy si začnete dělat zásoby. Je. Já mrzu to, protože já si dělám zásoby, když on letí najít. No teda, to je mi divný svět. A já jsem si vždycky myslel, že prostě když je zima, tak je zima. Počkejte, ale na tom skutečně něco je. Když je zima, tak je zima. No to je pravda. Každopádně, kdybyste nahoru viděl čápa, tak mu řekněte, že když je zima, tak je zima. Jo, a už mě trochu zima se třesu, tak já si viděl zásoby. Tak se mějte. Mějte se krásně. Naschledanou. A já jdu dál za dobrodružství. Naši sluní. Jo, to je krása, děkujeme. Ovšem vrcholné číslo je nafukování balonku. Tady. Ano, co naši sluní mě, ano, bimbo. Chobotem, to jsem v životě neviděl. Spání, no tohle. Ten je obrovský podrad, je strašné. Ano, liku limbo. Ještě! Limbo. Yeah. Tak já vím co, já se toho balonku zkusím chytit. Chválně, jestli poletím. Yeah. Tak to zkuste, prosím. Yeah. Tak to vidíme a letíme. Zamávej rukama na
počkej, co se tu děje? Pomoc, počkej, počkej, mě uchází balonek, já padám! Jo! Jo, Vajs, ach jo! Tohle nemá vůbec cenu. Jsi trochu natloukl. No, jsem si hodně natloukl. Má tohle cenu? Já letím. Všechno je krásný. A najednou prásk a bum. A jsem na zemi. A všechno se zkazilo. Ten balónek je prdlý. No to tak je v životě. To víš, jednou si dole a jednou nahoře. A to já nechci. Mě tohle nebaví. Nebaví, ale ta se nedá nic dělat. No. Takový je život. S tím se musíš smířit. No, bude to někdy lepší. Takže jo. Tak jo. Se ničeho neboj. Tak já jdu dál. Tak jo. A půjdeš se mnou. No jasně, já jsem přece pořád s tebou. Tak jo. Tak jdeme. Tak jdeme. Ano, naše opičková, co jen by se jenom hrála. Prosím, prosím. To je krásný. Ano, hela, hop, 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 dělej hezky salta, mortále a tak dále. Dobrý den. Ano, dobrý den, tady vidíte naše opičko, jak krásně cvičí. Počkej, ty, počkej, vůbec se cvičíš. Počkej. Tak hop, hop, hop. Počkejte, nechte jí. Dělej, skákej. Počkej, ale já ti dám. Pořížky sjedla, ale aby cvičila to ne. Počkej, ty jedna opice, pane, hezky domů. A já ti tady počkej na mláti. Počkej, ty opice jedna. Vůbec neposlouchá. Já ti dám. Kam jsem se to dostal? To je teda strašný. Takovýhle město a tamhle je napsáno hospoda. No čepic. Dobrý den. Dobrý den, co ty tady koukáš, koukou jeden? Já jsem se koukal na opičku tady. A teď tady... My ti dáme opičku. Kdože má opičku? Já nevím, ten pán měl opičku. Který pán, který z nás měl opičku? Ne, to mne jsem neříkal. Neděl jsi nás legraci, nebo uvidíš, že tě nabančíme. Koukou jeden. A co to okouníš? Já už jdu. Ale běž si po svých, ať už tě to nevidíme. Kouk jedna uličnická. Hrůza. To je teda hrůza. Vážně. Tak já jdu odsud, co bych tady taky dělal. Prosím, obdarujte stařenku, která nic nemá. Já jsem ale kluk. Já nic nemám taky. Jak to, že nemáš? Já koukám, že máš pěkný botičky. Botičky, no to mám, ale to já nemůžu vám dát botičky. Ale ty jsem ty botičky. To nejde. To nebo uvidíš, uličníku jeden. To by se na mě maminka zlobila. Já tě ta maminka zlobila, dej ty botičky, dej se botičky. Pomoc, pomoc, okradli stařenku. Cože? Dějte ho, kolikánu, kde ty botičky. Proč jsem sem vůbec chodil? To je snad nejhorší místo, co jsem kdy viděl. Jo, hehehe, zase tu ten kluk, hele, jsem to. Já to brát nebudu, to jste určitě ukradli. Hele, my ti nebančíme, jsem to. Cože? Teď nastupovat všichni, no pojďte, už máme, už jsme chytli, hezky do Antonu a jedem. Tyjo, tak tohle to bylo vážně ofous a dokonce tady nechali to, a to taky nechci. Honem pryč, co bych tady dělala, tak jdeme. Tady je zima. To je hrůza. O, prosím. Dobrý den. Dobrý den. Kdo pak vy jste? Já jsem Člobrda. Já víte, kde jsem já? To teda netuším. Prosím, Monachus, Monachus. Monachus, Monachus, a to je co? To je prosím, Tuleň. Tuleň. Jo. No jo. Protože tyž já jsem velice rád Tulí. Jo. Ale mě vám je taková zima, já se asi budu muset trošku zahrabat do sněhu. Tak já to zkusím. To zkuste. Já padám, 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 padám.
teď jsem zmrzlý jako freclík. No tohle. Je, koukejte. No. Tohle vypadá jako iglu. No taky, že to je iglu. To je iglu. Jo. Tak já ho otevřu. Mhm. Jo, tady je to krásné. To je vaše iglu? Ano, ano, prosím, to je moje iglu. Takže vy tady máte čajíček. No, co to je čajíček? No, to jsem si myslela, že tam v těch hrnečcích. Nebo to není čajíček? No to jsou různé věci, ale čajíček já nepiju. No tak možná, že byste třeba měl radši rybičku, co říkáte. Rybičku, rybičku, rybičku. Ale počkejte, kdybych jsme nějakou chytili. No tak půjdeme ven a nějakou chytíme. Myslíte? No, určitě. Tak tady zavřeme, aby tady nebyla zima. A já vám chytím pěknou rybičku. A vy ji pak zblajznete. Dobře, ale já tam žádnou rybičku nevidím. Vážně? Tak víte co? No. Tak já si radši dám ten čajíček. Aha. Jo. No jo, ale stejně řeknu vám, koukejte tamhle dole. Co? Ten balónek. Balónek? To je prdlý balónek. Balónek a prdlý? No, já jsem takhle letěl a najednou z ničeho nic prasknul a já jsem se zřítil na zem. To vám bylo. Tak víte co? Tak ho můžeme přece zalepit. Ten balónek? No jistě. A čím? No přece lepidlem. Lepidlo? No. Tady přece žádný lepidlo není. Já mám lepidlo. Vážně? No jistě. A kdo? Připlavalo z nějaké zaoceánské lodě. Jo? Hele, lepidílko. No. Tak počkejte, já přinesu ten balónek. Dobře. Tak, je tady. Tak teď jsem teda zvědav, jestli ten balónek zalepíte. No to určitě. Lepím, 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 prosím. A to je krásný. Jo. Čekám vevnitř v iglu. Dobře, já ho zatím napouknu. Tak jo. Už to slyším. Ale když je prasklý, tak zase za chviličku. Ale drží to. Vážně? Jo. Čaj už je docela hotový. Jo. Tak šup. Jo. A už jsme tady. No tohle. Tak já vás s ním naučím žonglovat, chcete? No dobře. Tak. Pink. Já taky. Pink. A pink. A pink. A pink. A pink. Ještě si k tomu dáme hudbu, ne? Je. Yeah. Já se nemůžu tady pinkat krásně sám. Tak jo. To víš, a jiní zase žonglují, to víš, to taky víš. Někteří zase svět div se umějí dělat obojí, a kdo to ví, ten se k ním připotulení, tulení. Taky líbila. A já jsem se už tak rozehřál, jo. Že já vám tady nechám ten balón. Jo, děkuju. A půjdu zase dál. Za dobrodružství. Tak to je. A v tom iglu můžete klidně bydlet. No dobře. Já jsem tak krásně zahřátý. Takže? Tak vám přeju šťastnou cestu. A nashledanou. Moře a písek, já jsem asi na jižním pólu, nebo na severním.
Co to? Jo, takže na jižním. Tady, vy jste tam udál? Pan Tučňák. No Tučňák, já mám dneska den. Aha. No, to byla hrůza, dneska to, celý den. Co se dělo? No co se dělo? To vám řeknu tedy. Ráno vstanu, jdu se vykoupat. Aha. Koupu se. A najednou mám... hlavu na gejzíru velryby. Ne. Jo. No hrůza, hrůza, hrůza. To je krása. No jo. Skákal jste nahoru a dolů. Jo, vůbec jsem se nemohl dostat. Ano, prosím. No děti a žena se mi smály. Říkali, táta zase řádí ve sprše. Na velryby. No jo. Tak, panečku, tak. A co bylo dál? A něco se velryba potopila, tak běžím, scháním rodinu, jestli se mi nestratila. Jo. Jdu a nejdu prst, co mě někdo vrazí jako jelen. Jako jelen tady? No právě. Tak helejte, já jsem člobrda a jsem na cestě za dobrodružstvím. No jo, a já zase hledám svoji rodinu. No jo, helejte si, koukejte se, já teda nechci nic říkat, ale co je to tamhle? Za ploutvičku. Jo, žlutá zástěrka. Tak to bude asi Madelína. Naše holka Lína. Je, dobrý den, Madelíno. Já bych si se Madelína, ale nejsem vůbec Lína. Ne. Je, helejte se, koukejte se, já nechci nic říkat, ale co je to tamhle za zobáček? Jo, tak to bude druhá. A to je prosím Zubalína. Zubalína, vy máte jména. Jo, já jsem 20 let Zubalína. Zubalíno, máš zuby čistý? No to je přece jistý. Tak už máte holky, výborně. Jo, helejte se, koukejte se, já nechci nic říkat, ale co je to tamhle za nožičku? Nožička? Jo, no to je naše Josefína. Josefína. Jo, taky ty jsi mě našel. No jo, našel. Josefína, to je naše třetí holka. A jestli bys ty nedala kousek síra. Jo, tedy. Je, helejte se, koukejte se, co je to tamhle za zástěrku. No to bude naše máma, Evelína. Evelína. Jo, Evelíno. Dobrý den. Tak už jsem mi našel všechny. To mám radost. Já jsem člobrda. Vy jste člobrda? A nedal byste si něco dobrého? To bych si dal. Já už jsem strašně dlouho nejet. A jsem taky dlouho na cestě. Tak já vám něco připravím. A co to bude? No to budete koukat. Co jsem zvědav, co můžou tučňáci jíst? Asi nějakou rybičku. Je! Zmrzlinu! Jo! No teda! Jo, tak si dejte zmrzlinu. Tak já si rád dám. Jo, no. Jo, je trošku tučná. No, to bude o tučná. No tohle, to je jako nějaký for nebo co? No jo, to náš táta taky se vždycky takhle chytí. Ale jo. Stejně to bylo dost legrační. Jo, to víte, s náma je legrace. No, s váma taky. No. Jedna. Tučňáčí rodinka. Jo, to? No jistě, sama jde kdece. Stejně bych nejradši zase šel dál, jenomže nevím kudy. Všude jsou samé kry. No právě, to je nejrychlejší doprava. Ano, a když se sednete tamhle tu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aha. To je opravdu rychlá. A za chvilku budete někde jinde. Počkejte, 1, 2, 3, 4, 5. Tak já jdu, mějte se hezky. Mějte se krásně. Naschledanou. Kde jsem se to odpnul? No přece v čekárně. A co to tady je? Čekárna? No jistě. A kam? A nepředbíhejte. Já vůbec nepředbíhám. Já ani nevím, na co bych tady čekal. Já tady čekám na autobus. Na autobus? Jo. Aha. A já tady čekám, až bude prosím neděle. Až bude neděle? A proč ne sobota? A ne, jestli pak vás netlačí bota.
Mně? Já mám boty dobrý. A co vy na to tady čekáte? Máte takový kolena? No právě. Já čekám, až mě přestanou bolet kolena. Tyže. A se načekáte, vy stařenou. Až vás přestane bolet koleno. Cože? A co ty tady, uličníku? Já nic. Já ani nevím, na co bych tady čekal. Tak hlavně nepředbíhej. Ten nic pořádně čekáme. Aha. Tak, hezky do fronty a nepředbíhat. Co? Tak víte co? Ne. Já jdu odsuť. Já tady už nebudu ani vteřinu. A nikam. Tady zůstaneš. A jestli ne, tak si kokos nabiješ. Musíš počkat. Musíš počkat. To víte, že ani nápad. Jdu pryč. Hola! Ale vypadá to tady trošku jinak? Vždycky to vypadá všechno trochu jinak. Není to třeba druhý díl? No, jak chceš. Vždycky se můžeš dát na nějakou cestu a někam dojdeš, něco zažiješ. Tak jo, já jsem tak rád. To je tak krásný dárek. No a všichni, ať jste Běžka nebo Karel nebo kdokoliv, vždycky se můžete dát na nějakou cestu, vždycky někam dojdete a něco zažijete. Každý den je přece nový, slunce svítí mezi stromy, nebo leje jako z konve, nebo sněží jako tuhle, vždycky se můžeš chytat přece, nemusíš rodit slzy jako krokodýl přece. You know.